přátelé, vítám vás u dnešní, no, doufejme, že úspěšné části války. Jak můžete vidět, československá vojska úspěšně vstoupila do Slezska. Zároveň se nám daří osvobozovat alespoň částečně některé oblasti našich již ztracených hranic. Ale celkově vzato nás čeká ještě mnoho práce. V prvé řadě se pustíme do osvobozování jižního Slovenska. Tři pěší divize započaly právě ofenzivu, která dost možná bude na konci vést až k porážce Maďarska. Kdo ví? Tak. Výborně, postup ve Slezsku pokračuje. A Itálie vstoupila zcela otevřeně do války. No tak, Ježíš Maria. Já úplně tuším, co se stane, Italové přejedou Francii. Já to vidím. No dobře. Kdybychom snad v tom radši byli sami. Ach jo. Nebo jenom s bráchama Polákama. Tak dobrá, řekl bych, že nejlepší věc, co teď budeme moct udělat, je vzít naše tankové jednotky a obklíčit Němce tady ve Slezsku. Nebo se o to alespoň pokusit. A zdá se, že Němci vyklízejí části našich hranic, tak toho využijeme. A obsadíme zpátky alespoň kousky našeho opevnění. Aha, už ne. Už to není tak jednoduché. No dobrá. Tak uvidíme. Obrana jde dobře, útok víceméně taky. Bylo by fajn, kdybychom na Slovensko mohli přesunout alespoň nějaké další jednotky. No, Němci mají tanků víc, to je bez debat. I tak, měli bychom nakonec vyhrát. Snad bez větších problémů. No dobře, tak s malými problémy. Dobře, možná s většími. Přeci jen Němci na rozdíl od nás ještě jsou schopni vyrábět tanky. To jako u nás už tak není, ale můžeme něco vyobchodovat. Tak co potřebujeme? Ropu hlavně. Dobře, tak vyobchodujeme někde ropu, když to půjde. Přes Polsko. Třeba s Tureckem. Ale tohle je chrom. Tak, Sověti. Jo, díky kluci. Tak, podívejte. Osvobozování Slovenska začalo. Aspoň částečně. Tak, ve Slezsku je to trošku horší. No, tady zjevně útočit už nemusíme. Tak jo, konec. Tady to taky nemá velký smysl, ale nevadí. Jo, tady se bráníme dokonce. To půjde krásně. Tak. Aha, tady jsme teď osvobodili jednu továrnu, taky, že se můžeme využít na získávání ropy. Tak jo, jdeme dál. Musíme hold Slovensko z co největší části osvobodit. No jo, maďarská divize. Dostává docela těžce. Kéž bychom tam... Ou. Tady je, koukám, nekrytá provincie. No, s tím teď nic neuděláme, důležitý je, že Němci tam neútočejí. Tak, obrana je dobrá v Čechách, vememe tady odsud jednu pěší divizi a přesuneme ji na Slovensko. Tak. No, povím vám, tohle je masité. Jo, útok se zhoršil, protože přišly německé zálohy, ale jsou dezorganizované, takže já bych pokračoval. Myslím, že to zvládneme nějak. Mohli bychom toho teoreticky využít a zaútočit i tady. Aspoň takhle symbolicky. Tak, a tuhle pěší divizi asi nakonec využijeme trošku jinak, než jsem myslel. A ještě ji pošleme do útoku, když to půjde. A
nevypadá to dobře. Dobrý, čerstvá divize je nasazená. Tady útok jakž takž jde. Ve Slezsku to nejde. Oh. No jo, to fakt nedáme. Tak, konec. Vezmem tanky, ať se trošku zreorganizujou. Někde ve vnitrozemí a pak je nasadíme jinde a efektivněji. Jinak se zdá, že se nám daří bránit, to je fajn. Jo, koukám, že útok na Bratislavu začal. Ale soudil bych, že by to mohlo dopadnout dobře. Třeba tam nasadíme právě ty tanky. Velmi brzy. Jo, máme dvě nové pěší divize, docela vycvičené. To je jízda, my si tak jízdu. Počkejte. Jo ne, to je jízda, co tady jen tak nějak náhodou je, jasně, rozumím. Tak tu jízdu pošleme na Slovensko, tam teďka probíhají ty největší operace. Konec konců asi i ty tanky. Nemá cenu váhat. Divizím dáme na čas, aby se trošičku zotavili. No, zotavili, aby se zkrátka připravili do boje. A pak budeme pokračovat. Jak to tady vypadá? Docela solidně. Co tady v horách? No, bráníme se v Tatrách, máme tady horskou divizi. Já si myslím, že to půjde velmi dobře. Tak, co tady ty pěchoty? Jo, už se chystaj. Aha. Tak jo, Bratislavu jsme bránili. Tady útočíme, proč? A odkud pro boha? Jo, no asi jo. Tak dobře, tak to aspoň zkusíme tady znova dobít. Ať nemusíme držet tuhle provincii. Řekl bych, že šance tu docela je. No prosím. Výborně, postoupili jsme. A myslím, že postoupíme i tady. Jak ten útok vypadá? Blbě. Jaká je šance, že to dáme? No, docela je, zatím, zatím. Tak, ale nepředbíhejme. Co Poláci? Dobili Prusko, to je dobře. Britové se nám opět vylodili, což samozřejmě jedině potěší. No a celkově vzato, nejsme na tom tak zle. I když teda válka nás stála hodně, co si budeme nalhávat. Tak jo, tady Maďaři dostali v Tatrách. Je, útok pokračuje. V zásadě i zdárně. Tak, co tady s těmi divizemi? Já si myslím, že je nasadíme na Slovensko, aby jsme v ideálním případě v budoucnu zlikvidovali Maďary. Chápu, že to jsou velká slova. A z těch velkých slov může sejít vlastně každou vteřinou. Stačí jeden nezdar na polské frontě. Nebo pád Francie. A je po srandě. Dobrý je, že ve Španělsku vyhráli republikáni. A počítal bych, že ty se asi nepřidají k ose. No. Boje v horách nejdou zdaleka tak dobře, jak bychom chtěli tady. Ale budiš. Řekl bych, že bychom čistě z morálních důvodů... Co je tohle? To je venezuelská jednotka. Venezuelo, proč? Co jsme ti udělali? Ach jo, Venezuela se mstí za to, že v jejím čele je generický chlápek. No dobře, tak jo. Já se nezlobím, já jsem jenom zklamaný. Nicméně, zaútočíme na pozice venezuelských vojáků v Maďarsku, aby jsme pokud možno obsadili, když to bude možná ještě území Československa, ne, aby jsme obsadili aspoň kus maďarského území, aby jsme ukázali, že to myslíme vážně s ofenzivou. Tak, výborně. Tanky rychle na maďarskou frontu. Oh. No prosím, kluci na nás útočej, ale my se nedáme. Tak, jinak v Čechách se jakž takž držíme. Tady u děčínského výběžku to jde. Jsme tu pevně zakopáni.
to ubráníme snad. V nejhorším tam pošleme posily, to jako s tím se počítá. Oh. Němci vyhlásili válku Belgii, tak to chci vidět. Belgie se přidala ke spojencům, fuj. Ale myslím, že by se mohla ubránit s trochou snahy. Přeci jen Němci jsou teďka roztaženi po celé Evropě. Ježíš, co u tý Bratislavy? No. To půjde. Výborně. Zefektivnili jsme si trošku výrobu. To je fajn. Mohli bychom ještě jednou, ale to už si zkoumáme, že jo? Co jsem pochopil, jasně. Co pozemní doktríny? Jo, tam zkoumáme, tak zbraně. To už bychom mohli, je rok 1939, takže jo, vylepšíme si základní zbraně. Aha, aha. Jo, dobrý, tohle ubráníme a mohli bychom začít maličkou, jenom takovou průzkumnou, takový špatný. Nizozemci taky, a Nizozemcům už tolik nevěřím teda. Jako nic proti ním, nechápejte mě špatně. Tak, tanky už jedou, Bratislava se drží. Naše, sem pošleme posily radši. Čistě pro jistotu, jak jsme na tom s vybavením, blbě. Blbě, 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 pěších zbraní nemůžeme mít teď dost. Možná bychom mohli přestat vyrábět nákladňáky, nemáme jich docela dost v zálohách, 13, no. Jako není to málo, ale není to moc. Dělostřelec ho přestaneme vyrábět. Na chvíli aspoň. A místo toho budeme vyrábět ještě pěší zbraně. Co protitankových děl? Kolik jich máme? No, v celku taky dost. Taky na chvíli přestaneme vyrábět. Jenom na chvíli. A budeme vyrábět víc tanků. Tak. Ať se divize mohou posilovat. Zdá se mi to, nebo Poláci prohrávají tady. No, ztratili kus hranic, fakt že jo? To není dobrý, ty Poláci pro nás nejsou zas taková výhoda. Tak či tak, vezmeme si nějak, jasně, ČKD, aby navrhovalo tanky, to se bude hodit. A fokus dáme ještě jednou sem a jdeme. Tak. Ale jo, dobrý, trošku Polákům pomáháme. V rámci možností. Tady začal náš plánovaný útok, což je super. Možná by bylo dobrý. Vidíte to? Vidíte to, co já? 1, 2, 3, 4, 5 provincií. Mohli bychom takhle odříznout celou tuhle armádu. Kdybychom vážně byli chrabří, což nejsme teda. Na to, aby jsme byli chrabří, nemáme dost zbraní. Tak. Jedna věc se mi na Hearts of Iron přeci jen líbí, a to je to vybavení. To tomu dodává vážně takový válečný náboj. Že neřešíme, máme málo divizí, to je takový abstraktní, máme málo zbraní, jo, rozumíme si. Tak, tyjo, koukám, že naše ztráty začínají být docela kritické, tyjo, už jsme v boji ztratili 79 000 mužů. Francie 4 000, to je vtipný. Belgie 633 a Německo 242 000. Hezký. Tak, bráníme se dobře zatím. Tak jak to uděláme? Sem. Jenom tak zajímá, jak jsou na tom naše divize. S vybavením. A počet tanků na divizi teda klesá. Ježiš, tato je úplně čtvrtá divize je naprosto vyčerpaná bojem už. Nedá se nic dělat, ale my nemůžeme úplně čekat. Tak, útok do hor nedopadne dobře, to se nebojím. Jo, Poláci tady útočej, tak trošku zbytečně, budíš. Tak, pošleme ještě jednu divizi na pomoc sem. Ať už konečně sakra vstoupíme do toho Maďarska. A tady máme tři divize. No, určitě nebudeme útočit přes Dunaj, to je kravina. Ale vezmeme dvě divize a přesuneme je sem. Víte co, možná jenom jednu, ať u Bratislavy zůstane a tu druhou dáme tady. Tak jo, rychle tančíci. Co nám chybí? Jenom kaučuk. A bez kaučuku se v tuhle chvíli obejdeme. Tak výborně, nová technologie, respektive doktrína. Obrněné operace, to se nám teď hodí. Tak jdeme dál, infiltrační útoky. To se bude hodit.
Tak co tančíci, už jedete? Kdy tam dorazíte? Za dlouho, co? 4 dny. Pitomí Slovensko a jeho neschopná infrastruktura. Tak, rychle, ještě jedna divize na pomoc, tady to je hrozný. No ty Venezuelani, no to jsou určitě oni. Ladislao Lamar. No, ten by skoro mohl mít nějaký maďarský kořeny. No. Dobrá, dobrá, jinak se držíme. Na válku, ve vzduchu už jsem rezignoval, jak jste si možná všimli. Tam v podstatě nemáme co řešit. No, prosím. Máme ve vzduchu nějakých pár bombardérů a to je tak všechno. A ty jenom zázrakem ještě přežívají. Tak. Tady bychom potřebovali jednu naši divizi, jinak tam Němci prorazejí. Ne, dobrý, dobrý, dobrý. Dobrý, klukům polským se daří. Tak, to znamená, že bychom tady mohli zaútočit. Časem. Teď asi ještě úplně ne. Jeden z těch tanků, tady tu slabou divizi, tak možná necháme zaútočit takhle. Tak. Tohle je blbý, tohle bitva nejde vůbec tak dobře, jak bych chtěl. Potřebujeme tam nutně tyhle posily, aby se už nasadili. To půjde, to půjde. Tak, jak to vypadá jinak? Ou, další bitva o Bratislavu. Ale vypadá to, že ji ubráníme. Tady je to v pořádku, povím vám, je docela zázrak, že ještě vůbec žijeme. Nevím, jak to vidíte vy. Jo, dobrý. Nová divize, to se hodí. Naše tanky zaútočily. Zatím teda jeden náš tank a zdá se, že zabral celou frontu, to není tak dobrý. No. Jako, mohli bychom na tom být líp, uvidíme. Máme tady jednu divizi, doufám někde. Přes ty Poláky úplně nevidím, ale doufám, že tam je. Tak, tady se dobře bráníme, tady útočí někde Poláci, tady se bráníme. To je všechno fajn. Tohle vypadá hůř. To půjde. Takže, myslíte si, že bychom zvládli osvobodit Vroclav? A když říkám osvobodit, tak myslím dobít. To se ještě uvidí, ale zkusíme to. No, to je trošičku riziko. Asi to nevyjde, ale budíš, pokus je pokus. Aspoň tam Němce trošku zaměstnáme. Tak, co naše tančíky? Moc jim to nejde teda. Moc jim to nejde. A tady to taky není dobrý. Ježiš. Tak, všechny znova do útoku. Ať se nám divize včas znovu nasadí. Přemýšlím, jestli má vůbec cenu ten útok tady. A asi jo. Tak, Bratislava, dobré. Co to tady se stalo? Tenhle výběžek tu byl takhle? Ta hra je občas zmatečná, to vám řeknu. Tak či tak, útočíme. Tenhle výběžek tu nebude už dlouho. To vám slibuji. Tak jo, tady není naše divize. To asi postoupili jenom Poláci totiž. No dobře, my nemáme divize na to, aby jsme ten postup kopírovali. Tak se o to v ideálním případě ani nebudeme moc snažit. Pošleme jednu divizi sem. A tu jízdu můžeme poslat klidně sem do toho výběžku. Zatím. Já Polákům nevěřím, já je nenechám jen tak chránit naši hranici. To by mohlo dopadnout velice špatně. Tak, zdá se, že bitva začíná probíhat lépe pro nás. No, tady už to je otázka času, doufám. Že bychom byli svědky vítězství. Možná taky ne. Wow, tahle divize je úplně zničená. To není úplně dobré. Nevadí. Tak jo, jak jsme na tom? V zásadě slušně. Mohli bychom tady ty dvě provincie nechat, když bychom dobili tuhle. Teoreticky. Jo, tady máme v záloze jednu jízdu. Tak ji pošleme sem, aby se tam odpočinula. A tady uděláme útok z třetí strany. Jak to jde? Jde to. Dobrý je to. Kluci, vemte to spíš takhle jako. Tak, dobré, dobré. I ta Vroclav je ku podivu docela dobrá. Tady útočí Poláci, což... Jako bychom jim mohli pomoct. Konec konců. Minimálně tady, takhle. Tak.
Tady asi ne úplně, i když Poláci tam taky útočej a kdybychom to dobili, tak se nám hranice zjednoduší, tak jim pomůžeme. Tak. Tady jakž takž. A výborně, tady jsme už vyhráli. Takže, vememe jednu celou čerstvou pěší divizi, aby tady vypomohla. To bude podle mě vysloveně zásadní. A teďka vezmeme tuhle pěší divizi, co je v poměrně dobrém stavu a pokračujeme v útoku. Přidáme k ní i jednu tankovou divizi. Kde jsou ty ostatní tankové divize? Tady jsou tři. Jo, jasně. Tak, jo. To docela jde. Kluci se nestihli zakopat. Pošleme tam ještě jednu divizi. Tak. A v podstatě už odstřelujeme Budapešť. A touhle bombou se s vámi loučím. Ou, tady se trošku možná zarazíme za chvíli. Tak jo, naschledanou, přátelé.